Vítejte na kanále Ukažte kutile. Dneska si budeme opravovat Ford Focus MK1. Pokud chcete podpořit tvorbu videí, klikněte dole na tlačítko odebírat nebo napište komentář. Budeme si sundávat tapicírung na Fordu Focusovi. Budeme vyklepávat tady promačklinu před lakováním. Šrouby na povolení tady tohle tapicírungu nandeme zde další a zde další. Je to pravděpodobně všechno na křížové šroubky. Tady tenhle plast by se měl jednoduše vycvaknout. A pod ním se možná bude nacházet další šroubek. Dole. Pro sundání tady té krytky odděláme tady ucpávku. To je takový zobáček. Tak. Do přijetí. Sundáno. Takováhle spávka. Drží to křížový šroubek u mě tady v autě. Křížové. Teď to půjde dolů. Konektor se musí vycvaknout. Ach, už je venku. Tady patičku zmačknete při demontáži. Jdeme povolit další šroubky. Tady je jeden šroubek nahoře a dole. Máme šroubek. Je taky křížový.
se nám stala drobná nehoda. Na parkovišti. Určitě se někomu z vás také stala, že jste o sloup urazili zrcátko, ale mně se ještě stala taková bolístka, že člověk odřel aj auto. Takže naštěstí jenom odřený a v hraně mírně promáčk. Co vyklepu. Za tuhle šroubek. Hnusný zvuky nám to dělá. Jo, aby se to neprotáčelo. Vypadá. Dobře. No. Je povolený. A nechce vypadnout. Vypadne při demontáži tapicírungu. Další šroubky máme zde a zde. Asi už natáčet nebudeme. Tak nyní by mělo jít jednoduše sundat. Máme plastůčku. Tak. A ještě máme šroubky, bacha na to, zde a zde. Jeden druhý, jo, tady a tady a ze spod taky. Máme tady šroubek a tady šroubek, takže ještě navíc k tomu máme tady šroubek dole, tady šroubek dole, tady a tady. Tak. Pokračujeme povolování. Tak a nyní máme tapicírung krásně volný. Nezapomeneme sundat tuhle krytku. Jo, co drží páčku a krásně sundáme. Tapicírung dole. Máme zde originálový plně. Rozeberu si a nevím mačkávat. Takže návod na rozebírání tapicírungu. Hotový. Like, odběr, komentář pod videem. Mějte se. Tak jak můžeme vidět, mírná boulička už je částečně vyklepená, už se to vykytuje a tady spodní boulička není po ní památky.
jenom horní poulička mírně a to se ztratí jemným tmem. Menší nehodka. Tak, poulička opravená. Nejsou vidět žádný promáčky. Teď to přisvětlíme. Po zbroušení a nalákování bude paráda. Mějte se.